Já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Murdra Mystery dvojky s Vendou. Čus. A dneska to opět mám bez webky krásně. Ale jdeme si zahrát hezky nějakou mapu, protože Venda mě vlastně, jsme to začali k němu, tak mě vlastně odhalil, protože u mě je prostě slyšet ta klávesnice. Jo. A Venda mě tam hezky, ne že by mě zabil, ale celkem skrýval svoji podstatu, že je Murdr. Jo, takže tak. To zkusíme oplatit, ale jako máme mizivou šanci, aby jsme byli Murdr, ale to nevadí. Tak třeba jo, nikdy nevíš. Přesně. Jinak, máme se krásně. Jo, až tak. Jo. Tak jsem rád. Je. Kde někdo už zabijím. No, slyšel jsem to v dálce někde. Někdo zabí, jsem taky uprostřed. Jinak, už tady nemáme samozřejmě náš eventík s Halloweenem. Jaj, vidím tu mrtvolu. Tady bych to neriskovala zrovna. Hele, viděl jsem tu mrtvolu, tady někde bude ten týpek. Okej. Takže už máme jenom kojníky, takže se snažím poctivě sbírat. Samozřejmě jsem jednou došla prostě do místnosti, kde byl prostě zlatý důl a měla jsem plný ten baťoch. Svůj baťoch. Takže smůla. Takže se poctivě, nebo poctivě sbírám, máme tady dvě holky, které vypadají skoro stejně. Akorát jedna má oranžovou čepici a druhá červenou. Jo, a chce se se mnou vyfotit, ne, že mě zabije. Já se furt neustále teda jako bojím, kdo to teda jako reálně je. Jinak pro info, mám pistolku, jo. Okay. Ježiš, má co ta holka, jak to, že má tak obří hlavu. Ježiš, a jo. OK, dobře. OK, stává se. Týpek je tady modrej. Modrej, hej, tady je to třeba zaseklej. Ježiš, a jo, vidíte to tady. Já chci být modrej. Hustý. Ty, ten týpek tady se uvěz. Jo, hustý. Zapni to. Já bych to neriskovala, Vendo, neles tam. Počkej, umřeš. hele. Naplňuje se to, já jsem vevnitř. No, tak to je jasný, ale víš to, že je dost velká pravděpodobnost, že umřeš? Proč myslíš? Jo, umřel jsem. Jak to? No, pro tohle je prostě, že buď ti to teda přemístí, anebo... Já jsem myslel, že mi to má jako přeměnit, jako že mi nezabije Murdra, takže jsme úplně v prdeli. No, tak je to protože bajzlo. Ta zbraň nejde sebrat. Ajejeje. Takže musíte prostě... Nebo já počkej, ono to potom zmizne. Ono to vyjede nahoru a zmizne to, ta modrá, takže neboj se. Ano, už to tam není dávno. No, a je tady Murdr. Ou. A zabijím. Tak to je pěkně na prtere, jako. Václave, ty si fakt pocas. Vezmu kojníky, holka nezabijí. Sakra, už mám zase plnej. Já jsem nic neudělal. No, neudělal, to máš pravdu. Již, ale to je ta holka, co tady s náma furt běhala. Hej, tak jo. Já to můžu odsaď? Ne, jsem tam chtěla jít. Tak já to ale sama nespustím, to je naprd, že jsem to zkusila. Chtěla jsem to zkusit, jestli to vezmu. Jo. Hej, nechce mi tam někdo jít pomoct zapnout třeba tenhle ten týpek, co tady stojí. Dobrý, vyhráli jsme, ale kvůli času. Tak aspoň, že takhle. Takže prostě... Vendo, tohle příště už nedělají, když jsi zrovna šerif. Dobře, no tak nemůžu za to, jsem to nevěděl, kdo má vědět. Ale víc jsem ti to už říkala. Nevadí. Poslouchá zadkem. Jo. Hezky si dáme další mapu samozřejmě a dáme si, kterou jsme ještě neměli, třeba tohleto, jsme dlouho neměli. Ok, dáme si hotel. Dlouho jsme tuhle neměli. Jdeme do hotelu. Jo. Dobře. Nevadím. Teďka bych chtěla být Murdr. Nebo šerif aspoň. To by se mi líbilo. Dobře. Jinak, lidi, vám ukážu. Bych strašně si pak chtěla pořídit tohle. Co? Tak ne, tak vám to neukážu. A mě to řekneš. Ukážu. Tohle bych si chtěla pořídit, ale v životě na to nebudu mít. A co to je? Neřeknu ti to. Hej. Proč ti to mám říkat? Jinak jsem innocent. Jo, já taky. Jako logicky, když mám 6%. To je jako... Ty, tady nahoře jsem se... snad jenom jednou jsem tady byla úplně nahoře. Jo. Jo, ono to jde ještě vejš, tak nic, tak já jdu ještě nahoru. Já nevím proč, ale v této mapě jsem nikdy... Václav, to je! Ale ne, ne. Jo, jo. Nejsem to já. Seš to ty.
Maky. No. Ty mi to kazíš. Stále běžíš za mnou? Do prčic. Tak to byl hot jak sviň. A já to neviděla. Já jo, já jsem šel za tebou. Mám 6% jako jenom. Já jsem šel za tebou a prostě jsem to předhodil jakoby před tebe a ty jsi najednou instantně umřela, takže super. No, protože jsem skočila dolů, tak jasný, že když jsem skočila dopředu, tak se trefíš. Jo. O to jsi nevěděl, viď? Je ten týpek? Nahoře někde, co? Asi jo, já koukám na tebe. Já jsem šel do kina. Koukám. Je, dobrý den, pane. Pardon, já jsem... Mně přijde, že ten šerif tam jakoby střílí úplně po někom jiném. Je to možný. Pojď sem, čau. Okej, teďka to trochu vypadalo jak ten nůž, kdyby fakt měl v hlavě. Kde je ten týpek? On je nahoře. Asi jo. Jak to tam všichni spoilujou, ne? Že prej jsem to já? No to není možné, to není pravda. No, a teďka si najdi týpka, jeden týpek, druhý. Tak už jenom jedna holka chybí. A kde? Neřeknu. Ale tak jako, kde to mám hledat? Hledej šmudlo. Maky, já vždycky poradím. Já chci vyhrát. Jak jako, že chceš vyhrát? No, inocenti, aby vyhráli, chápeš? Tak mi aspoň poradí, jestli se na správném patru. No. Hej. Poradila jsem ti, že jo lidi, já jsem mu poradila, že není na správném patře. To jsi mi neřekla. Jo, řekla jsem ti, že nejseš na správném patře. Tak je to vejš nebo níž? Já nevím, kde seš, já na to nekoukám. Teď jsem úplně dole. Hledej šmudla. Máky, takže tady. Někde. Samá voda. Takových coinů a ty nic nezbíráš. Však samá nic voda. Není. Ono to má třeba i druhou stranu. Takže je to dole? No jasný, že to je dole. Dobře, tak tady. Slečno, slečno, pojďte ke mně. Hej, to je zmetek. Hej, dobře ona. To je zmetek. Šla nahoru, co? No. Oh. To si děláš srandu, ne? Já úplně to, už jsem to klikal prostě, a ne. Hej, tak dobře ona lidi, tak co tohle jí, hoďte like. Ale dobrý, no, to bylo pěkný. Dobře, fakt ona. Jen tak, tak, tak jo. Tak jo, jdeme si hezky na další mapu, jdeme si nějakou vylosovat. Tohle byla dobrá hra, to se mi fakt líbila. Dáme si house, takovou tu klasickou. Baráček. Veď? Mhm, můžeš jít do umyvadla. Jo. Takže musíš tam být dřív než ostatní. Sakra. Strašně se těším, až tady bude to zimní, zimní lobby. Vánoční. Jako nevím, jestli vůbec bude reálně, ale doufám, že snad jo. Jo, tak, co seš, Maky? Šerif. Ne. A nebo to jenom na to hraješ? No, no strašně to moc hraju, Vendo. Měl by si na mě dávat bacha. Počkej, a tady umyvadlo není. No, já jsem tě jenom nalákla na umyvadlo. Ty zmetku. Tady máš jenom skříně. To je hrozný. No jo, no. Nevadí. Zatím nikdo nezabíjí. Já si říkám, co dělá ten muffin, on mi neustále skákal na hlavě. No. Dobře, já si rozbírat koníky. Já hezky tady chodím a sbírám koníky. Já bych taky jako bral, no, že holka přede mi to všechno krade. Dobrý, aspoň nějaký mám. A někdo zabíjí. Muffin, ne, muffin má ganu. Já jdu přímo za muffinem. On mě zabil, to je dement. Aha, no. Tak to je hodně špatné. On si prostě myslel, že to jsem já, že jo. Ah, to byla spokojenost. Tak dobrý, no. Jsem rád, že na toto, že na to naletěl. Jo. Tady, že prý týpek ve sklepě, to je. Týpek ve sklepě, jo. Týpek ve sklepě, no. Takový to, holčičky, pojďte ze mnou. Ne. Nic jsem neřekla. Dobře, až tak? No, samozřejmě.
Ne, je to ta holka. Co? Ne, zase oni se tady zase zabili navzájem. To jsou blbci, tyhle ty dva, vidíte to? Tyhle ty dva se zabili navzájem. Okej. Okay. Okay, takže tím pádem zbraň bude mít nějaká holka a já si beru coiny. Ještě jich pár můžu mít. Hmm. Ne, že mě ta holka zabije, a to je celkem nebezpečné. Tenhle ten kluk je divný s tím medvídkem. Čekaj, já ti budu spektit. Tenhle ten kluk s medvídkem je dost... Ten to je. Ok, s tím medvídkem to je, týpek prej. Jo. Hm. Ona nemá zbraň. Tak ne, není to. Tak já jsem toho týpka neviděla, lidi. Nevadí. Ok, huh. Holky to zvládly sami, jsou šikovní. A my si dáme teda ještě jednu hru. Dobře. Dáme si ještě jednu hru. A tam běžím. Ten murder. Už tam běžím. To jak je murder v ženském? Taky murder. No jasný, ale kdyby si chtěla říct v češtině jako zabiják, tak v ženském je to... Zabijačka. Zabijačka, no to je jak seka... Ne, zabijačka. Tak kdyby si měl zabíjačku jakože prasete. No, ale prdlačka. A ty jsi prdlačka. Zabiják a v ženském nevím. Nevím. Zní to divně. Dobře. Takže teďka bych mohla mít slušnou šanci, což nemám. Já mám 3% sakra. Já sice 9, ale tak je to dost jako nic moc. Takže jsi dneska nebyla murderní šerif? Ne. V týhletý, nebo jakoby tam, kde teďka co točím já, tak ne. Hej kámo, tato holka se schovala hodně dobře, kdyby neměla tu kočku. Hmm. Já jdu sbírat koníky hezky. Máte jako ty peti jsou takový jaký na prtno, že oni vlastně by vám mohli, oni vás úplně... Prozraděj. Jo, to je to slovo, já jsem nevěděl, jak to říct. Ach, a počkej, Maki. No. Našel jsem tady asi tajný východ nebo vchod někam pod zemnou. Počkej. Přeskoč to, nebo oblez no. To. Koukej. Okay. Tady jsem taky nikdy... Tady jsme nebyli? Jo, jednou jsem tady byla. Já ne, ale vůbec. Jednou a já právě neviděla, jak se odsaď mám dostat. To je fakt jako hustý, to bych nečekal, že tady něco takového bude. No, vidíš. A dostanu se i nahoru, hele. A jo. Já tě zbiju! Makino! Co to je? Co to je? No vysvětli mi to. Já? Nic. Jak jako nic? No nic. Proč nic? Hele, furt si říkal, že jako jsem tě nezabila, tak jsem tě zabila, jo? Zmetek, ty. Tady se nemůže ani trefit. Hrozný promiň, tohle. Promiň, to ne. No. Co bych k tomu povíš? Maky zabila Vendu. Jo. Já nic, ale zbraně dole. Takže se jde zabíjet. Hrozný. Že jo? Čekaj, já jsem Maky je odsaz a nemí se trefit. Už se trefila. Krása. Maky zabíjí. Kde jsou všichni ostatní? Tady. Jeden mrtvej, druhý mrtvej. Hoho. Jsem neviditelný, vidím tě. Já prostě přes tohle neumím skákat, já to musím prostě vždycky obejít. Ale tady máme dívku, která už je taky mrtvá. Jak on to... Hele, už jsem to taky prošla. Dobrý. Ale ty chlapče, víš to, že se neschováš? Maky tě stejně zabije. Teďka musím říct, že jsem ráda, že jsem toho... toho šerifa zabila takhle na... V dobrém místě, že se nedostanou k té zbrani. Ještě někdo mi chybí? Řeknu ti, ale na 100% asi jo. Někdo mi chybí, ale nevím kde. Jo, vidím kde. No řekni mi to, mám 20 sekund. Ty jsi mi to předtím řekla? Jo, řekla! No jsi na stejném patře, ale tady ten, já, ale já ti teda neřeknu kde. Já ani nevím kde to je. Tady! Jo, to je ona. Tady, pojď sem. Kámo, kde je? Jo, našla sám určitě. Jo. Jo! Ty seš zmetek. Zvládla jsem to.
Dobrý. Ach, bože. Ha, krása, to se mi líbilo, takhle hezky na závěr, lidi. Ok, já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit, vždycky v nejlepším přestat, takže lidi, to jsem nechtěla zmačknout. Mějte se krásně a my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně, čus. Čus.